Pekelná brána je hlavním zdrojem Mandusovy síly. Nachází se v jeho doupěti. Musíte se tam dostat a zavřít ji. Mandus je oslaben z jeho posledního běsnění. To je vaše šance ho porazit. Mandus neví, že Virgil je Nephilim. Toho využijeme v náš prospěch. Je tam zadní vchod, který se nachází zde. Virgile, musí se dostat nepozorovaně do řídící místnosti. A ty, Dante, způsobíš rozruch tady. Hej, pošuci, chcete se prát? Jsem tady. Přesně jako tvůj otec. Velká slova, malá huba. Já, Bůh, proti tobě, pytli sraček. Zůstaň v blízkosti vchodu do věže. Zaměstnat, než se Virgil dostane do věže. Probíjí se k hlavnímu vchodu, než se nedobro uzavře. Máš při nejlepší jen pár sekund. Až budeš uvnitř, budeš čelit Mandusové elitní ochrance. Přič si to s ní. Představení začíná. Virgil vyřadí vnitřní kamerový systém. Mandus nebude vědět, kde jste. Jen za mnou pojď, Dante, dokud můžeš. Půjdu na tebe čekat. Firemní kanceláře jsou silně bráněny. Jedinou výjimkou je 87. patro. Tam se setkáš s Virgilem. Thank you.
Jo, dobrý. Tady se rozdělíte. Dante, ty se dostaň do východního křídla a ty, Virgil, se dostaň do západního, kde najdeš hlavní serverovnu. Hodně štěstí. Tobě taky. Dante, musíš překročit nebeský most, aby ses dostal do východního křídla. Nebeský most máš přímo před nosem. Virgil převezme kontrolu nad servery v západním křídle. Vyčistí ti cestu. Zabezpečení, které vede do východního křídla, je velice zákeřné. Nesnaž se ten most teď překročit. Bingo. Až to bude vypnuté, dostaň se do východního křídla. Buď opatrný, tohle patro je plné nepřátel. Čekám žádný odpor. Patro 87. Tohle je finanční křídlo. Zaměstnanci jsou stěží lidé. Jsou zkažení až po uši. Jednoho dne bude celé lidstvo sloužit Manbusovi, jako tyto ubohé duše. Tohle bych nazval firemním peklem. Odtud se musíš probojovat do dalšího patra. Cože to říkala? Patro 105, nebeský most, jo. Musíš do 106. patra. Hlavně nechoď do 105. patra. Je silně zamořené. Do prdele. Tudy ne. Jasně. Není cesty zpět. Sakra!
do dalšího patra. A zase ty stěny. Démoni už určitě ví, že se ve východním křídle i čas se přesune. Dělej, Virgile. Vydrž, Dante. Virgile, dávej pozor, abys nespustil manipulační mechanismus. Bingo. Bingo. Sakr. A je to v háji. Virgile, nesmíš se nechat zatáhnout do limba, nebo ztratíš schopnost hacknout servery. Jestli tě najdou, je konec. To zvládnu. Už mě serete! Virgil na tebe bude čekat u hlavního výtahu. Tady se setkáš s Virgilem. Asi jsem Kat podcenil. Já ne. Záleží ti na ní. Na tom všem. Kdysi by ti to bylo fuk. Jděte výtahem do 154. patra. Dante, vem si to. Co je to? Sebral jsem to ochrance. V reálném světě to vypadá jako taser. V limbu to je ale silná démoní zbraň. Díky. Virgile, ty se dostaneš k Mandusovu doupěti v reálném světě. Dante, v limbu se tam nedostaneš. Musíš jít přes západní křídlo. Najdi nebeský most do západního křídla.
Budou se tam dít šílené věci. Projdeš si 5 patry pekla. Doufám, že to zvládneš. Budu ti držet palce. Měla pravdu. Tohle je peklo. Mnohem lepší. V tuto chvíli vidíš hlavní jádro, Dante. Musíš se tam nějak dostat. Ďup!